Čau lidi, já jsem Tury a vítejte u Let's Play Within Deep Sorrows. Kalhoty dole? Já? Jdeme hrát. Dreaming. Takže, co jsem tak pochopil z mýho mistrnýho překladu, tak se jmenuji Barker. A řekněme, že jsem posedlý démony a podobně. A já se s nimi budu snažit vypořádat v mý hlavě. A jak vstoupit do mojí hlavy? Pesnu. Klasika. Dreaming. Dreaming means the loading. Fine. Wow. 1958. St. Williams. Wow. Jo, tak co o té hře vím? No. Myslím. Jsem si skoro jistý, tak je postavená na Unreal Engine, což je celkem rozdíl oproti tady těm klasickým indie hrám, které jsou teď často stavěný například na FPS Creator nebo ostatních enginech, a tenhle je vlastně v podstatě propracovaný. Nádherná škola, musím říct. Opravdu. Když někdo říká, že je škola pro něj horor, tak tohle myslím, že je horor sám o sobě. Nádherný dešť. Někde je, hele, tady není. Tady je to ještě dobrý, ale tady už je. A tady zase není. Tady je taky. No. Takže hlavníma dveřma to nejde. Musím najít nějakou cestu. Jinou. Nedávno, jak jsem hrál Outlast, tak tam vlastně taky nešlo jít hlavním chodem. Nečekaně. Rainwall, výborný. No, jako je to prázdno celkem. Když ta škola je prázdná, už asi je dlouho. Slyšeli jste to? Paperclip. Výborně, kancelářská spora. Ale někdo nedávno vyhazoval odpadky asi. Někdo tam bude. Že by jde. Jinak se je zvláštní, tak klasicky ve hře skáčet mezerníkem většinou. Tady se skáče CTRL. Jsem zvědavý, jaký další překvapení si ta hra pro mě ještě připraví. Pokračujeme. Ten týpek, za kterýho hraju, je neuvěřitelně pomalý. Musím říct. Sprint. Do školy. To nechceš. Jo. Fajn. Takže jsem ve třídě. This lesson will end. No! No!
Jakože horor začíná už hnedka takhle na začátku. A kdo by sakra dal klec do třídy? Jo, počkej. Wow. Tušky, jo. Mě zajímalo, na co jsou. Jasně, kromě psaní. Ježiš. Fajn. Dobrý den. Baterie. Super. Dvě dokonce. Long life. Ty dveře byly otevřeny. Fajn. Nic tu není. Jinak, kdyby vás zajímalo, proč tady se mnou není Jerry, tak je to proto, že nemá čas a já vám chci už konečně ukázat nějaký obsah. Nějakou hru, takže proto jsem se na to vrhnul sám. You. Press E. OK. Mačkám, mačkám. Nevadí. Nic. Tady jsem byl. Jo. Mají to dobře. Aspoň ty démoni, co tady žijou, nebo co se tady žijou. Pardon. Teda myslel jsem si, že moje škola je horor, ale... Světlo, výborně. Aha, no taky ne, že jo. Fajn. Schválně si to funguje. Nefunguje. Ta baterka je jinak poměrně divná a nemám ruku. Blbý. Jinak tahle hra má neuvěřitelnou atmosféru. Co ti musím říct, že to je fakt super. To se autorovi povedlo. Nevím. No. Rozbil jsem to? Nejspíš ne. Kdo to tady dejchá? Jsem to já. Doufám, že jo. Otvírám, otvírám. OK. What? Děsivý. Ne. Nejde to. Nejde to se to přeskočit. To prostě, to je nemožný. Fyzicky. Ne, žádný živý člověk by to nedokázal. Doufám, že jsem tam odsaď vzal všecko, co potřebuju. Jo, snad jo. Tady jsem byl, tady jsem taky byl. Jediná možnost jsem. Co to? Červený svět. Jinak bych měl šetřit baterku asi, ale... Wow. Asi výtvarka tady, nebo co se učí. Ty jo, dokážete si představit ten strašný zvuk, co to muselo vydávat. Když to monstrum škrávalo tu tabuli. Tady něco musí být, ne? V třídě.
tady jinak. Už bych sem jinak jako měl možnost jít. Těžko říct. Aha. Hop. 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 Nic. Tak musím říct, že tady nic není, no. Takže to bylo úplně zbytečný. Jo, já jdu špatně, že jo, samozřejmě. Ale tady bylo to. To bylo i na zdi. Tam na druhé straně. OK. Zůstaň si tam, hele. Já tě tam, nebudu tě rušit. Nerozumím ti ani slovo, chlape. Hop. Reception. All right. A co já s tím? Papíry. No aspoň tady mají dostatek papíru. Jo, ty dveře už se nemůžou otvírat pomalejc a víc verza. Sack Barrow. Co to sakra je? Jo, to je takhle jo. Co s tím? Kde jsem byl ještě? Okay. Ah. Student profiles. Jsem já. Wow. OK. Záchody. No nic. A co udělám s tím? OK. Co? Nechám tě bejt, chlape, neboj. Když i chlapi pláčou. Věřte tomu nebo ne. Já pláču skoro pořád. Ha, nesměj se. Říkej, že ty ne. Žlutá svítící věc. Super, to bude určitě něco. Nemám ponětí, co dělám. Kde jsem vzal židli? Who knows? Co dál? Jo, takhle. No. To je ono, je to opravdu, ale to je nepřeskočitelný. To by nedal nikdo, jako. Asi jsem kopnul do piano. Wow. Myslím, že démoni budou velmi neradí, až uslyší, že jim budu pijána.
Jinak zvuk tady u té hry je fakt velmi vyvedený. Jako, musím říct, že fakt super. Nic. Jo, to je taky neprůchodný, absolutně, to je, to jsou hotový Niagarský vodopády, ty vole, tady to prostě nejde projít. Chudák skříň, musím říct. No. Pokračujeme dál. Židle. Jenom se posadit. Chlápek je opravdu strašidelný. Basement. Jasně. Půjdu do sklepa, ne? Asi. To určitě. Stejně je to zavřený. Jemmy bar? A není to náhodou crowbar? Wow. Krev. Vody. Co udělám s crowbar? Nebo teda jemmy bar, nebo jak se... Tady to očividně nejde vůbec vypáčit, to je úplně nevypáčitelné. Basement, co basement třeba? Ne, nečekané. Jo, jinak tady to by taky nikdo nepřelez, to není fyzicky prostě možný, no. Bohužel. Zase ten strašidelný obrázek. Fajn. Změnilo se, ne, tady pořád Niagary. Pořád mám páčidlo. Klíč! Vidíte to? Proto se máte koukat do hajzlu. Do záchoda. To nejhorší, co jsem kdy v životě na záchodě viděl. Nekecám. Tak, každopádně... Na záchodě. Dneska skončíme. Díky za sklídnutí. Čus, čau, nazdar a uvidíme se u dalšího videa. Čus.